Je to rebel! Nazdar, rebelové! Roxy vás vítá u dalšího videjka. Bohužel tady nejsem sám, někdo se mi sem nasral. Nazdar! No, tak se aspoň představ, vole. No, já se snad představovat nemusím, ne? Když jsem White Funk. Jo, vlastně ten špinavý zub, no. Jo, ten špinavý zub se ti se sem přicpal. Ale ještě tě nevidím nikde. Buď rád, já se ti tam přiseru. No jo, ale ty nebudeš mít ani tu sekiru krvou, jako mám já. Ale mě to nevadí. Já mám slunečník. No vidíš to. To je nikdo. On nikdo nezná radost, víš. No. Třeba jo, hele, třeba tady jsou lidi mezi náma. Třeba tady bude nějaký fanda radosti. No jo, nic, hele, co budeme dělat dneska? No, já nevím, díle... já jsem se ti sem přicpal, tak musí říct ty něco. Já bych rád, kdyby zdržel hubu, tak bych to rád řekl. Uvědom si, že já taky nahrávám pro sebe. No, ale to je tvůj problém, že ty nahráváš, vole, ty ses mi přisral. To je jedno. Minulé díle jsem já na svém kanálu dělal ve svý prázdný kooperaci tamhle ty dva totemy, co na ně čumím. Oni budou hořet tak 4-5 dnů, pak se zapálí znova. No, to dám. A každopádně dneska jenom nalítneme do jeskyňky, teda do normální jeskyně samozřejmě. Jeskyňu chceš čistit, jo? Ne, já nebudu čistit, já budu probíhat teda, nevím jak ty, jako musíš mě stíhat, vole. Takže si vám velkou zásobu, vole, těch. Nějakých těch, vole, sodovek, nějaký jídlo, hele, tady si můžeš vzít nohu u mě. Jo, jednu já nebo druhou, levou nebo pravou, to je jedno. Když vydržíš chvilku. No, už si spát. Já ti pořád nevidím. Jo, tamhle nuga, tamhle někde v prdele, už tě vidím mezi stromy. Já jsem zvědavý, jak budeš vypadat, protože ani nevím, jak já vypadám, já mám na sobě nějaký, vole, kokotský hadry. No, se uvidíš u mě. No dobře, hele, poslouchej. Ne, ty to víš, ale ostatní poslouchejte. Nalítneme prostě do jeskyně, proběhneme jeskyně, já si jenom chci pro tu motorovku, jak jsem říkal minule. Že prostě potřebuji motorovku, abych to tady mohl pěkně vyprcát, pěkně to tady kuchat, protože už mě to sere jako sekat to nějakou zasranou sekírkou. No jasně, no to ti takže vědám. Jenom pro motorovku a ten cepín tam vylítnu jako. OK. Vidíme. A co ty mi tam sbíráš, vole, hajzle? To je můj vůd, vole. Sobě, to mě nezajímá. A to ti se odbírám pro sebe. Já si vemu dynamit na tebe. Ale. Ten budu potřebovat. Ale mě se cenzura. Á, hovno cenzura, tady cenzura není můj na kanálu, vole. Nějaká svině mě tady už chce být, už mě bije. Co víš, že mě bije, vole? Ten zmrt mě tady bije, vole. Dynamit, a já jsem plný dynamitu, aha. Co je, co chceš, hajzle? Já bych mu ji fouknul, hele, on hejbá. Už ne. Na, tady máš. Ještě si jdem. A jsi jasný. Ty vole, zezadu mě bije nějaká svině. Já koukám, no. No já musím na vodu, do baráku, ne, počkej. Ty vole, už ležím. Zvedni mě. Nejde to. Až teď. Ty vole, zvedni mě, dělej, já nechci chcípnout, dík. Není zač. Já tě tady nemít, vole. No kdybys tady nebyl. Tak každopádně... Uni, vole, já potřebuji jít nahoru. Tak les. Kdybys tady nebyl, tak každopádně tady ty buzny nebudou, vole. Ty si tady natáh všechny, vole, zezadu, ale... vole. No, víš, jo. No jistě. Já si tady vemu jednu rybu. A radši dvě. Jednu ti tam nechám. Mám hezký barák, vej. Já si myslím. Hej. Kde mám druhý totem? Tě ho zničili. Počkej, já mám zapnutou destrukci, vole. No to je jedno, ale dohořel ti. Já mu dám, že dohořel, ty vole. Máš všechno? Já? No. Jo. Jo, dobrý, můžeme vyrazit. V inventáři nemám nic, takže jo, mám všechno. Takže máš všechno, nic nemám v inventáři, protože mám všechno. Dobrý, tak počkej, já si ještě bouchnu, vole, jeden snack. Tak, a za mnou. Kurva, já teď nevím kudy. Kdy většinou máme, jo, tamhle, no, dobrý, tamhle rovně. Rovně, dobře. Takže on dohoří a on zmizí, ten zmetek. A já myslím, že to bude hořit jako díl, že to jenom zapálím.
Ono Ale hovno, ty vole. a to samý bude s tím, s těma velkýma. Ale mohli bychom pak postavit, víš jaký, ten custom, jako ten svůj vlastní totem. Jo. Narvat tam jako pořádně hlav, rukou, nohou. On by třeba vydržel dlouho pak. Já hovám, koukám, kde jsi, víš. Nějakou No, rybu, rybičku. já jsem si rybu nevzal. Co budeš jíst, ty vole? Nic, budu To hlady. je fakt. Tak ty mě nezajímáš, že jo? Zajímá mě jenom moje postava. Mám dietu. No. Dietní tyčinky budeš sbírat. A Tady jako... se nedá pít, nebo co? To je jedno. Ale, no tam ne, to je zrovna takový jenom malý jezírečko. Takový Ale mini, čistý. takový. No je čistý, jako rybičky tam byly. Ale zajímá mě, jestli vůbec běžím dobře, ty vole. Počkej, já tady... ten les nechce končit, já mám pocit, že jsem úplně jinde. No, ten les fakt nekončí. Moc nalevo, musíme doprava. Že jo, já jsem se taky říkal. A ten sopel už je přede mnou, ty vole. Ale tady je základna nějaká. Moje není. Jak se prošel kolem nich úplně v kličku. To není ten vstup. Ale hovno. To není Je on. to je jiný vstup, ale do té No. samé jeskyně. Ale já musím tady předem. Ale kulový. Tak ty si běž tam tudy, sejdeme se na místě. OK. Tyhle, to bude teda video. Tvojí Já. strany vole jenom. No tak z tvojí strany bude jiný a z mé strany bude jiný. Já už jako jestli si myslíš, že tam bude řvát, hele zvedni mě, vole. Jo, s tou tvojí sekirou z letadla. Tak víš co, vole. To musím Hele. k tomu přidat, abych si to předělal. Koho? Kámen? Ne, já nemám kost, aha. Cože chceš? Jako tu, to kopičko? No. No, potřebuješ 3 kosti nebo kolik? Neříkej, že jsem v jiný jeskyni úplně. No to seš úplně v jiný jeskyni, já nevím kam si zaběh. Jako. Ne, to bude ona. To není ona. To proto bude ona. Já jdu správně. Aha. Co jsi tam našel zajímavého? Ale to je ten horolezecký cepín tady. Teda cepín, tady je ta. Já jsem vlezl do té. Do čeho? Do, no, do jeskyně. No to je mi jasný, že nejseš nikde jinde, že jo, že jsi v jeskyni. Ale do jaký? Do dvojky. To je ta naše základní. Jo. No, já jsem ti říkal, že tam nemáš se srát, vole. Máš jít za mnou. Já ani nevím, jak vypadám, takže já to neřeším. No já taky naštěstí nevím, jak vypadám. Bych se asi zhrozil. No, mám na sobě hezkou krvavou mikinu. No tak bajvočko bude video jenom z tvojí strany. Jak to? No, tady. Znáš to. Neznám. Tuto hodinu. No a? Já tě slyším dobře. Tak ty, jenže v tom videu mi to snímá blbě. Si to zesilíš. No nezasílím. A už jdeš nahoru nebo seš v té jeskyni? Já už jsem venku. Já počkám, tady jsem u vstupu, abys mě našel. Tak já vidím jméno. To je fakt. Já počkám. To je zajímavý video u tebe, ale. Já jsem ti říkal, že se nemáš srát, kam nemáš. No, dělej, ale. Už je to kousek, nečkej, že doplníš energiu. Vyplňuju, no. No, tak už nedoplňuj a pojď dolů. Počkej, já se zapálím za zapik. Než tady slaním dolů. Trošku se mi to tady kouslo, maličko jenom. Sil od krve, umí se. Hele, já jsem dole. Ty vole? To je úplně jiná jeskyně tohle. Ne, není. Je to ona? Jo. Jsi si jistý? Já jsem si jistý.
Jo, počkej, tak aspoň seber ty, kolik ty byly tady? Kašlu na to, nepotřebuju. Ať už se nemusíš. Slyším Armusinu. Jo, ona tady vlastně je ta svině. A my přes ní musíme přejít, jo? Nemusím, jo, musíme vlastně. Musíme přes ní, já si dám tady zapálný šípy, vole. Jo, kopí mám. Nemáš kost? Mám? Ne. Dej mi kost. Nemám, mohl si jít pod stromem, vole, u mě. To je jedno už. Tam bylo kostí. Hele, tak běžíme, ne? Potřebuje jenom tu motorovku, tak můžeme proběhnout. Mám sinus RPS. A kde mám běžím? Já běžím. A okay. Lidi, už to znáte, ne? Teď jenom běžíme prostě proto. Jako určitě něco zabijem, ale... Ne teď. A teď to stejně nemá cenu něco vraždit. Ty vole, jak mě předběh. To ti vzdal. Bacha, vole, voda. Teď nevím, jestli doleva, teda doprava nebo rovně. Asi rovně prej. Počkej, tady je... Špatně. Tady byl. Na druhou. Ale tady něco je, ne? Jo, tady je výles. To jsem taky mohl říct předtím. Podovky. Nepotřebuju, ale mám seznam, vole, pasažérů. No. Hele, pasažér číslo 4 se dávno nalezen. To je on. No jo, no. Dává se. Tak, pěkně to proběhnem. Jo, se tady nenapíchnu, to. Buď rád. Kolem Biblí. Tam budou ty potrati skurvený, ty vole. Už je slyším. To je Armsina. A nejenom ona. No, tam jich bude víc. Jajajaj, to už to bolí, už teď mě to bolí. Já i prcám, já běžím. Tady radši slez. On skočil dolů, že ho ten debil. Mě strčila Armsina. Jsi mrtvej? Jo, musíš mě sebrat doma. Ale že já tě nevidím. Jo, tady ležíš, počkej. Tady ten debil, já ho teda píchnu, počkej. Bacha, ať nesejmu tebe. Už je jasnej. Zvedám tě. Jo, jo. Dobrej. Jasný. Marcha jedna, ty to má. On si klidně umře. Ty vole. Co si to představuješ? Tak jdem. Taková rychlá akce, rychlej průběh. Tudy, jo, v pořádku, správná cesta. Ještě si to docela pamatuju. Ty vole, ty potrati tady, kurva. Seru na ně. Tady hodím dynamit a jdeme dál. Teda když mi ty svině nebudou atakovat. Au. Ty vole, jak tady skáčou ty svině. Utíkej. Dobrý. Tady můžeš skočit. Ale u druhého už ne. Já jsem mu zase luk radši do pazoury, nebo s tím dynamitem jsem nebezpečný. Black table. No, víš, kolik jsme jich vynechali? Hodně. No, právě. Tady je black table, asi ho vemu. Jaj, dneska je to suché.
Ne. Dolů nejdu. Ty tam jsou ty potraty. Ale jenom ty potraty. Počkej, já si tam mám dynamit, takže já tam fouknu dynamit. Takhle je mě. Šup! Jak oni utekli ty svině? Potřebuji na výbušninu. Hodinky, minci, buzí a ještě ty součástky. Aha. A molotov vyrobím? Molotov vyrobíš jenom z látky a z buzí. Nebo z alkoholu. Dobré, to si vyrobil molotov a alkohol. Jako mě jeden dynamit nebouch, což mě docela mrzí. No a když jsem ho zapálil, tak prostě nebouch. Jako kdyby se ztratil po texturou. Hele, tady je cepín, ten si vezmu. No, ten si taky vezmu. Tady jsem o collectable. A běžím dál. Motorovka naše úžasná. Aha, skvěle jenom na papírku. Za 600 dolarů, ty vole. Drahá motorovka docela, jako 12 klacků. Tudy. Au. Jsi zase spát, jo? Ne. Tak to můžeš zase jít dolů pěkně a... Já to nějak vyskáču. Tady to nevyskáčeš. Ty vole, tady zmrt, já ho sejmu. To skoro nahoře už. Ale on jde po tobě. Jak slepice po flusu. Tak pohodě. Už umřel. Nevím, ale ne. Já jsem ho zapálil. No, on tady někde je. Tady je u mě dole. No tak se nej, se tam nevyskáčeš, musíš po tom laně. Už jsem tam skoro byl. No jo. Jo. Ale fakt, koukej. Kde? Tady. Teď jsem tam byl, ty. No fakt. Tam nevyskáčeš, musíš po laně, pojď dolů. Jsem tam skoro byl, ty. Nezdržuj, vole. Lezeme. Dělej les, ty vole, držeš. Ale víš to? Co to je zase? Kde jsi ty, hele? Opravdu dál. Radši se na mě koukni, hele. Proč? Ale vím, mám takový blbý nutkání. Nechceš, abych se na tebe díval. Jo, úplně nenápadně, vole, ti to tam říct. Mi zasnul ten sviňák! No, že prdeli, vole. Rozpad dolů do píče a zasnul ten můj dynamitek. To mi nevyšlo, sakra. A co? Uteču ti. Neutečeš. Hej, já jsem spad! Dolů. Kůžiňa. Mám dynamit? Nemáš, vole. Škoda. Naštěstí. Teď abych to jako tady proskákal já, jo. Ty jo. Vole, mi se. A počká, jste aspoň něco emoce tady. Medikament. Hej, já mrznu. Já taky. To nevadí, já si zapálím tady klacek. Jeden mám. Ne, já si zapálím tady sekirku. Víš, já mám i buzí naštěstí. Já bych nezmrz. Takhle nezmrznu, dívej, ale kurva, ono mi to nechce hořet, zase toho bylo mokrý, ty vole. Hoř, sekiro. Ty vole, já tady chcípnu. Jdeš, nejdeš?
No vydrž, jenom se potřebuji ohřát trošku, no seru na to, vole, jdu nahoru. Au. Ty vole, tady zmrznu. Na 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 na. Hele! Opakuje no. Nevtip není vtipem, podívej se na mě, okamžitě. Dělej. Ano? Co tady David pazouře, víš do prdele? To není David, ty vole. Co kecáš, vole? Já mu zasla musí. No jak ti nechce hořet, vole. Já to balím. Tak já jsem zmrzla, i se nedivím, že mi to nechce hořet. Jelej, pojď tě ohřeju. Lepší. Nevím, beru si klacek, vydrž. No já bych rád, ale to mám všechno nějaký mokrý. Hoř, ty vole! Nějak mi to nevyšlo, no, tak nic. No já koukám. Jo, ale už ti ne, už mi není... Ty vole, zase spad! Do prdele, kurva. Vydrž, já si tady jenom proskáču zas dolů a vylezu. Já se snažím furt zahřát a furt mi to chcípá. Co se zahřát? Jsem promáčený totiž. Ty zima, vše máš promočené. Rozdělej tam prosím tě oheň. Jo, jasně. Zkusím to. No aspoň nějaký obyčejný. Já totiž nemám ani klacky, jo. Na ten oheň. Bčko. Oheň. Chybí mi jeden list. To mám, vydrž. Šletím. Musíme se totiž, to aby jsme promočený, no. Jo, mám hlad. A já už jsem skoro mrtvej, ty ne. No vydrž. Už zapaluju. Přehodím prachy. Evo no. Mám žízeň. Voda. Jídlo. Máš nějaký jídlo? Nemám, ještě mám čtvrtku žaludku. Vybavit, neskombinuj, počkej, já ti dám tady kombinuj, tady. A počkej, já ti tady dám, návem si. Modrý nejsou jedovatý, ty dávají i vodu. Jo? Jo. Vodu mám plnou, ale. To nevadí, tak si dej. Sorry lidi, ale musíme se trošku ohřát, protože jak jste viděli, tak nám nechce hořet nic, je nám zima. No. Ne, jak tady někdo, že spadne dvakrát po sobě dolů? No musíš dávat bacha, no, když běžíš tady. Ten roh je tady, hele, tenhle roh je strašně zákeřný. Je ti zima, ještě furt je mi zima, jo. Dobrý, tak ještě chvíli budu ohřívat. Já jsem ještě furt promáčený. Já taky. Tak jako o tu nejde, ale já jsem docela zklamaný, že mi to nějak nevyšlo. Jo, tam to tvoje buzí? No, protože jsi měl mokrou, že jo? No právě. Mě bohužel ten dynamit taky nějak cípl. No co? Počkej, hele, to poznáš, že si tě zima. Je ti zima, vše máš promočené, ještě pořád. No prčit, jak dlouho tady budu jako zmrznout. Půlku epizody. No doufám, že ne. Jo, ty se chceš takhle ohřát. Zkusím to. Ne, tak nic, furt. To nefunguje. Furt se musím osušit. Já se tady sednu takhle. Ne, teď se aspoň můžem podívat, jak vypadáme, ukáž. Věř mi, že nechceš vědět, jak vypadáš. Ty taky ne. No, tak to je dobře. No. Ne, vypadáš úplně stejně, jak v té sérii naší. Na jo, zaplep. Fakt jo. Jo. Že vypadáš ty? No, nechci to vědět, dík. Jsi černo. Máš velký písky, velký rypák. A má kudrnatý vlasy. A totální mega velký péno, viď? To si nejde vidět. Hele, mě už není zima, já už můžu. O, já taky. Ne. Hovno, je mi zima. Ty vole, tak co je, do prdele. Hoř? Teda ne já. Počkej, já se s vámi podívám do toho, do survival booku. Kolik máš listů? Hodně. Tam? Trpíš infekci, vyleč se pomocí aloe. Dáme mu aloe, tak. Co teď? Aktuální pocit, nějaký dobrý, ochrana před sklem, žádná.
Jak to, že nemám ochranu před chladem? Dej si boty. Ukáž. Já už mám boty, už mám ochranu před chladem, ukáž. Pořád je mi zima. Co, pro co máš zlíst? Máš hlad? Já mám... Ještě mám něco. Já mám nějaký maso, já ho upeču. Ale víš, co bys bodlo spíš? Co? Do nadpytl lista má to, co máš a stopneme si mezi to. Dobře. Zkusíme se takhle vysušit. Ježi, kolik toho děláš? Ze všech platků, co jsem měl. Snad nás to takhle vysuší. Já bych to rád zapálil, já se vždycky hnu. Pachaj, nechytneš, no. Dej si jídlo. Huka čaka, huka čaka. No, huka čaka, vole. Tak já jsem... Hej, skákej si na někomu jinému. Ještě furt je mi zima. Ty vole, jak dlouho bude zima tomu soplovi. Já bych tady přikládal. A přitom ty jsi nabalenej, ty vole, oproti mě. No jako jo, tak ty si máš krátký rukáv, no. No právě. No ale tak zase víc toho mám, že k promočení. Jaký fakt. Lidi, fakt se omlouvám, ale jako dokovat budu mrznout, tak nemůžu nikam jít a furt je mu zima tomu debilovi. Nechci si to stříhnout? No nevím, možná to pak šmiknu. Protože tady to fakt bude dlouhý. Já doufám, že ne. Tady fakt není co dělat prostě, když se musíme osušit. Já se tady budu sušit jako imbecil, ty vole. Tak já si na to aspoň posvítím. Ale ne, zase nevypadáš tak hrozně. Lepší no, než ten s těma brýličkama. Ty vole, ještě for rozděluje a pro susuš se, ty vole. Víš, jak to zjistíš? Jak? Nechytne ti to, co má. Cože, ještě jedno? Jo, takhle. Tu sekiru, když dám do ruky, jo. Třeba. To uvidíš. Buď ti zhasne, nebo ne. To je v pohodě, to já si jenom tady popoběhnu. A furt jsem promočený. Tady to bude dlouhý ještě. Doufám, že ne. Ale má udělej tady asi střih, kámo. Já asi budu muset, ty vole, bo tady bude hodinu, budu tady sušit jak čůrák. Co tam žereš, vole? Nic. Kecáš, vole. Já jsem si žil, jako kdyby si žral chipsy, vole, a nenabídneš. To je chipsy. Já si dám pivko. To tady mám taky. Na mě už nějak větrá ta svině. Co tam prskáš do toho, ty vole, prskej si do sobího, vole. Otvíral jsem pivko. Jo, ty otvíráš pivko. Jo, ty máš toho Redlera ještě furt, co? Jo, jo. Ty vole, on se tady dělá reklamou, tedy já mu dělám reklamou. Neser mě, ty vole, počkej. Ve mně už není zima. Super, ukáž. Už ho hřím. Yes, vole, yes. Bylo vychlazené pivko. Ty vole, jsi to dal blíž, ne? Nějak. Ne, já si to tady zesiluju, vole, zase. Dobrý, já bych neměl ozvěnu. Dobrý, jdeme. Je to dobrý, už není zima, už můžeme běžet. Tady máme nějakou pasažerku černou. Ano, ty vím. Vzal pasí. Počkej, já jsem si vzal hodinky. Ve skoku jsem si vzal hodinky. Teď já taky, to je Matrix. No, tohle to není Matrix. Potrat. Ty vole, ten potrat. Vole, viděl jsi, jak letěl? Jo. Ty krávo, dej mu pořádně tak a je po potratovi. Zmetek, vole, ale hoří pěkně jako sekira, když je usušená. To ti řeknu. Nahoru. Ty vole, ne, on mě musí předskočit, ty vole, co děláš? Kurva, lezu jeden, druhý, ty vole. Já mám líst první a ti nebudu čumět ze spoda na prdel, ty vole. Ať mají záběry, ne? No, skvělý záběry, tvý prdele černý, vole. Ty vole. Tak jsem černý, ne, to nemůžu. No já jsem bílej, já jsem doufám bílej, ty vole. Jo, ty jsi bílej, no, jak ty něco. Naší série. Jo, mám vousky, jo. No, jasný. A dobře. Ale kosti, si dodělám to kopí konečně. No, ty si dodělej to kopí. A potřebuješ, myslím, tři. To tady bylo. No, vidíš. Ale ne, nebylo. Jedna, dva, tři. Čtyři jsou tady kosti. Pět.
Já se tady sbírám medikamenty a tedy. Tady je kostiček. Co to je? Hele, nějaký flayery, ty se hodí, nějaký collectable. Ty vole, na co já furt zapaluju tu sekiru? Když stejně zeberu collectable, je to v prdeli, vole, já mám po sekiře, vole, se jí zapaluju znovu. Jako kokot. No, no. Když tak si seber tady, vole, ty věci, co jsem já nemohl sebrat. Já mám sebráno všechno. No jo, ale nemáš plno, že jo? Tady když si vemeš to, co jsem já nemohl sebrat, tak se ti to ukáže, že to můžeš sebrat ty. Tam? Jo. Tak si to pojď sebrat, vole. Protože já jsem plné. Tamhle v boku za rohem. A já běžím napřed. Už tam budem. Tady už je to kousek. Hele, když se podíváš. Vidíš tamhle naproti? Vidíš naproti tu ten vstup, jak jsem ti říkal? Jo. Počkej, no, že to je naproti. Jak jsem říkal, že ho vidím. No, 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 tak právě tady ten je naproti, ale on jde strašně blbě vidět. A někde ale tady skáče zasraný potrat. Můžu se tě zeptat. Na co? Kde je ta helikoptéra? Ty vole, ten potrat, viděl ho? Jo, vidím, ty jak padá, pičo, no. Vole, pojď na něj, ve čurách skáče, vole, blbě. Potrat, ten blbej. Ale helikoptéra ty... není, já ti odpovím. Nevím, kde je. Taky divný, ne? Mně to nevadí. Ty vole, ten potrat byl odsaď. Jo, no, sejmi tady ho, vole, hejzla, vole, dej mu pořádně, pozor, ty vole, uhni, ty vole, nebo sejmu tebe. Dej potratovi. Aha, jim, to bude další. Už ne, vole, ty vole, další mi mrdnul. Ty vole, zmrde malej, vole, hejzle, vole, jedničku rychle. Ty vole, malej, mě jsem chcíp, já neměl život. Ty vole, takový pecky jsem dostal, mé mordy. Hajzle. Tak já jsem si vylepšil kopí. Já se tady zapálím tu sekiru zas. A mám tu motorovku už konečně. No, já už ji taky vidím. Mám nějaký vlety. Ty vole, já mám jsem... ani kandáky, jo. Tady jsou dva. I, pojď ke mně, halka. Yes. Pardon, to je tak romantický. Když má člověk motorovku. Počkej, já chci ještě ten druhý kandák. Tak. Když proč... Byť spíš do ruky tohle. To nechci. To taky ne. Co je tohle? Ježi, to je tohle. Já chci tohle. Budíš světlo. Ještě on už tady s tou motorovkou se tady vole lítá. Kde on je? Už je nahoře, ty vole. Ještě tam něco. Mám pocit, že slyším ozvěnu. To dělá ta jeskyně. Myslíš? Nemyslím. Ty vole, já se tady zase namočím. Jo, ale proplaveš. Rychlovky. Honem, honem, rychle nahoru, ať nejseš mokrej. Je to dobrý, nejsem mokrej, jsem promočený. A to jsem plaval docela daleko. Jo. Zase čmučujem na tu prdel ze spoda, ty vole. Máš být rychlejší. No jo, no tak já se snažím dělat nějakou akci. Tak já nemusím večer. Ty ne, no. Je tady něco? Ne. Tady je myslím collectable, ne? Jen pro vás dáleký. Hovno tu je, ne collectable, vole. Ty vole, takový dlouhý, takový špagát, ty vole, dlouhý. Nevím, o takovou já... dobu mu ruču mět na tu prdel černou, ty vole. Hehe, that is. Kurňa. Na seznam přibyla nová položka. Na to se napiju pivíčka. Napij se pivíčka, to je jo. Dá si se aspoň vychladit. No mám ho krásně vychlazen. Jo. To neboj, nejsem blbe. Venku zase taková zima není. Co? Co jako? Tak jo. Víc. Hele, já mám nový bydlení. Co to tady postav ten, nějaký tento. Hele. Já jsem mrknul kudy a tamhle tudy, takže já jdu tudy, takhle kolem té vody, vole. A letím domů. Ležíš taky? Jo, letím. A aspoň se tam uložíš. Já jsem si uložil postavu dole. A i dole nebudu ukládat, jako co tam budu dělat dole? No já vím, ale tak já ukládám postavu, ne hru. To je fakt. Si ukládáš, ne postavu, ale tvůj baťoch, vole. Jenom ten baťo, vole, si ukládáš.
No jo, no. Víš, na králíky tamhle, vole. No úplně to budu nahánět se sekerkou, ty vole. Stačí jeden. Jeden králík a seš vysmátej. Ty trefím, vole, prdele. Počkej, já se mrknu, kde je ten vstup. Tamhle to dole by to mělo být, a tady odsaď ale taky, jo, ale tady odsaď už helikoptera jde vidět. To je zajímavý. To je zajímavý, tam jsme byli mnohem blíž, tak po půlku nebyla vidět a tady už je vidět. Jednou vám ukážeme, co je u helikoptéry. To chce čas, ale. Jasný, no. Já to vím, co tam je. A taky vím. Jo. A říkali, že je silnější než katana, viď? No říkali to, ale je no, pomalejší od trošku. Malinko pomalejší, ale je silnější od dost. Místo 5 ran bys měl dát 3 jenom, tak nevím. To nevím, zjistíme. Jednou. Možná i dvakrát. To pak zjistí. Nebo 3x rovnou, viď? No jasně. Stejně tam musíme přes 7. A nebo postavit platformu a skočit si dolů. Vedle. Já nevím, já bych si radši v půlce té cesty postavil ukládací domeček. Vždycky aby spadal, to by si to ještě rychle uložil v půlce cesty, že? Abych to risknul. Ty vole, tady mi něco přeběhlo před ksichtem. Myslíš? O nějaký buzny. Mě běží za prdelí. A tak je to tvoje prdel, ne moje. No, ale já nepotřebuji protáhnout moji černou ryť. Nepotřebuješ penetraci? Anální průlík pěkně, ne? Ne? Jenom aby. Já nejsem na chlapí. No to nejseš ty, to jsou oni. A chvíli jsme doma, lidičky, už to bude. Já tady mám dřevorubce vedle. Jo. Jo. Tak to nevím, co to je. No. Pan kolega, co platil dnešní grill. Jo tak. Chápu. No. Počkej, tady je aloe, to si nevím. No, oni furt běží za mnou ty buzny, ty vole zase je natáhnu až domů, budou vědět, kde bydlím. Hajzlík. Buď rád, ty to máš alespoň na stromě, ne jak já dole. No jo, no tak víš jak. Jsem to postavil pěkně chytře na stromečku. No. A ještě jsem neskoušel jíst tu nohu. Ta tě otráví jenom. Myslíš, že nejde sníst? Jde. Jo. Ale už je krásně vysušená asi. Já se musím podívat. Vypadá hezky červeně. No tak to byla z červený paní. Když jako to nevypadá na paní. Možná to má moc velký nohy. Nebyla to ta, jak se jí nadává. Počkej, asi jednu vemu a mrknu na to. Jistý vole, fakt jo, sušená ryba noha. Hele, macha jo, mám v ruce nohu, vole. Nebudu si ji použít. Ne, vole. To je pár komický, ty vole. Úplně rudá noha, veď ty vole. Ne, ty máš normální. Počkej, ona je normální, já vidím, že je úplně červená. To vidím jenom tady na sušáku. A teď se dívej, hele, jaký sežeru. No. Dobrou chuť převitaná, plný život. A nic mi to neudělalo. To tak to tě neotráví. No vidíš, tak už víme, co budem sušit. A ruce kluci, už jsme, stejně. Už jsme jako vy, jsme kanibalové. Hlavně mi nezapali prostě ten oheň. No, máš štěstí, že jsem se stihl pohnout. No nepotřebuje, hele já to tady uložím. Dá se taky sejchnu. Ty vole, mě tam nepustí k tomu. Tak to uložím. OK. Tak no já ti tady asi odpustím pro dnešek. No já to tady taky ukončím jako, já jsem si byl jenom pro tu motorovku, že ty ses mi sem přisral, za to já nemůžu, vole. Hej, tady ten barák je pro nás dva malej. Postav si vedle, vole, tamhle vzám naproti něj svůj, jo, buďte laskavý, vole. No možná.
Dobrý hele lidičky, tak kdyby náhodou, tak v popisku videa budete mít Whitefangův kanál, jinak máte ho i v souvisejících kanálech napravo. A já se tady pro dnešek s váma loučím, tohle to byla jenom taková probíhačka, tak se zatím mějte. Já si dělám, já sklapuju, já dělám a ty nesklapuj, jak se rozloč, vole, že už se jsem nasrál. No jo, hele, tak zdar lidí a zase u dalšího dílu, když tak. Mějte se, čau.